Pro mě si ty a Josh všechno, co mám. Bože, nemůžu za to, že nemáš svůj život. Vychovávali je trpělivě. A teď toho začali mít právě dost. Podobné útoky se odehrávají už ve všech koutech země. Ale fakt je, že nám mamka s tátou chtějí ublížit. Máme, tati, poslyšte. Mamka a taťka. Příští neděli na Nova Cinema.